od zahájení, jak říkal Jirka Štoček, říkal, že toto je varianta, kterou se učil už před 13 lety od Nisipiana, takže Nisipian bude asi specialista na variantu z C5. Takže vznikla pozice, tady Peťo to odblical, rychle byl připravený a ve vzniklé pozici zahrál černý E5. Pozice se vyjasnila, kun C5, C3. Bílý má volného běžce D5, který ho ovšem teď bude někdo blokovat, samozřejmě nějaká figura postupně, černý střelec, což většinou není úplně ideální. Ale plán černého střelec D6, 208, 708 vypadá dobře a bílý musí být rychlý podle mě, protože jinak by mohl mít problémy, protože ten bílý P6, když bude zablokovaný, tak nemůže jít dál. H6 proti střelec G5 a teď teda se černý rozhodl k tahu E4, velmi závažný tah, závazný. Ten P6 na jednu stranu oslabuje tu pozici, omezuje to postavení toho bílého, ale zase se oslabil, to píše, že slabý. Bílý chce vyměnit černoplné střelce, což je velmi logické, a tlačit na tou pěšce E4. Takže to se partii pokoušel Peťo a tady to vyměnil a zahrál P6, P1. Tady mně to přijde všechno velmi pochopitelné pokračování. Já jsem viděl tuto pozici a tady je to vlastně o tom, jestli bílý toho černého pěšce získá a nebo ne. Ono samozřejmě taky, když si představíte, že bílý toho pěšce získá a například vznikne koncovka, bílému zůstane ten střelec bělopolný a černý jezdec bude stát na D6, tak stejně partie skončí remízou, protože po F6 ten bílý král se asi nikam nedostane. I když někdy může obětovat tou pěšce D6 a dostat se přes bílé pole, ale furt ten černý má velmi dobré šance tam různě postavit nějaké teoretické remízové postavení. Tady v partii přišel D5. Černý nemusí jenom stát, protože ono někdy může zahrát H5, H4, což může být velmi nepříjemné, kdy posléze může začít černý útočit na toho krále bílého. Všechno bude podle mě postavené na tahu F3. Podíváme se, co by se stalo, kdyby bílý zahrál F3. Ta myšlenka je vlastně, kdyby to vzal, tak vyškrát E5, ale tady si myslím, že to ani nejde, protože vyškrát E5, když je E5 a bílý, pardon, vyškrát E5 a černý teď může zahrát F2, mimo jiné. Může vzít na C2 střelcem a určitě má velkou kompenzaci, jak říkám, přesněji zítra, a za další může zahrát F2. Ale to by měl toho pěšce, to by měl asi větší šance, ale tak střelec C2 může být dost nepříjemný, protože vysí pěšec na C4 nejde. Tady tahle pozice po F2, dáma F2, dáma kat E5, teď by bílý vzal na G6, FG6 a problém toho bílého, všechno vypadá dobře, ale problém je zatím kůň. Tady nevím přesně, kde by ho teda ten bílý měl postavit. Měl by stát možná lépe, ale spíš ne. Myslím si, že tady stojí černý v pohodě, protože ty figurky mu stojí přirozeněji. Má slabinu na políčku B6, tam se bílý hrozně těžko dostane, zatímco na pěšce C4 a se dostane ten černý jednoduše. Mně se to líbí za černá. Bílý zahrá D6, velmi závažný tah, závazný, pardon. Běž E6 a tady Peťo dobral, takže tady byla nějaká taktika. Takže tady je to všechno o taktice, kůně 4 někdy, podíváme se, co se dělo. Tak jenom, abych to nějak pochopil, co se dělo běžka E4. On se rozhodl takhle obětovat kvalitu, tomu vůbec otázku je, co přehlídl. D7. Tak tomu nerozumím vůbec, jako proč se tohle vlastně stalo, a vlastně se podíváme, tak tady se dostal do pozice, kde má černý čistou kvalitu více a může vyhrát samozřejmě jenom černý, nikdo jiný. Tak to opravdu se Peťa zeptám, co se stalo, protože pro mě teda nepochopitelné, asi
někde musela přijít velká chyba v propočtu. Ale kůň 4 tady, když je klidí ten pěšec, nevím, mohl hrát D7, určitě pak dobrat na E4 a partie by se skončila remízou, takže přišla hrůvka. Tady nevím, podíváme se, kdyby vzal střelcem třeba, co tam, jestli tam má, jestli to může ten černý dobrat. Je to... Tady ta základní myšlenka je, že to není až tak primitivní, kdyby černý to vzal dámou, tak samozřejmě teď nemůže, protože bílý by si postavil dámu. Ale kdyby to vzal tady v této pozici jezdcem, tak znovu přijde D7 a po nějakém dáma D6 to vlastně nic lepšího ten černý mít nebude. Tady vlastně vznikne remízová koncovka. Takže podíváme se dál, co ten černý má za možnosti postřelit z E4, může dobrat na D6, to samozřejmě nikde nic není, ale zase stojí bez problémů. Taky někdy je střelet H7 a může to vzít černý koněm hned, ale to znovu přijde D7. Takže to není dobré za černého. Takže nevím, tady přijde mi to jako zkrát, netuším, jestli vidíte něco víc vy. Prostě přišla hrubá chyba, kůň E4, teda když E4, jestli už kůň E4 hrubka, ale tady podíváme se teda na realizaci. Velká škoda, protože Peťo hrál velmi dobře, i v této partii potom nestojí v pohodě. Jak jsem slyšel, tak prý odmítl remízu v partii, což je pochopitelné, protože měl jasný plán a nevypadalo, že černý má protihru. A tady vlastně realizace výhody, mrkneme se, bílý postavil G3, H4, krát G2 předpokládám, to vypadá normálně. A teď ten černý potřebuje dostat do hry tu věžku, tam už se tam dostává. A problém toho postavení bílého je to, že ten černý může kdykoliv nabídnout změnu dám a černý musí ustupovat a rázem ta věžka se dostala do pozice. Věž C1, věž C3, podíváme, co bylo dál, věž B3 v dalším tahu, věž B2 a Peťo už rezignoval. Nevím, jestli je to nutné se tady vzdát v té pozici, osobně jako hned konec nevidím, ale je to všechno asi jenom otázka času.